Ne, protože jako nezapírejme si, že po určitý době, tak je pravda, že většinou to spíš mají muži, jsem si všiml, ne ženy. Že muže to přestane bavit dřív. Nemáte ten pocit? Ano, ano, to jsem si všimla. A ono? Já si vzpomínám ještě na Vlastimila Brodského, který prostě najednou řekl konec. Konec? Já jsem ho přemlouvala a on řekl konec. To tak možná, že něco pocitoval takovýho, že by to bylo riziko dál pokračovat, ale myslím si stejně, že v tom bylo i kus té mužské pohodlnosti neriskovat. No, no neriskovat, ono herectví, myslím si, je vůbec rozdílný pro muže a pro ženu trošku. Žena se ve své přirozenosti jaksi líčí stejně, tak jako tak. A líčení sama o sobě už je něco, co je k herectví. Ten muž potom, když je vám třeba 60 a máte hlavní roli žabáka, je to divný. A řekne vám režisér, který mu je 25, veselej, veselej. Ten chlap s tím zápasí. Ta žena nemá tohle trauma, bych řekl, tak silný. Ona se jako baví bezprostředně, nebo pro ní je ten svět bližší, nebo tak mně to přijde. No, já bych se trošku bála, že i dnes se může ženě stát, že dostane roli žabáka. Jo. Myslím, že mladí režiséři jsou velmi progresivní ve svých řešeních různých Shakespeareů a Čechovů. Ano, no, protože... Někdy tam najdou i takovéhle role. Já si vzpomínám, že jednou jsme měli hrát Drahomíru a já jsem četla najednou na obsazení, že tam ucho, oko, jazyk. Jako bylo mi to divný, že by Tyl tam napsal tyhle ty role. A tak jsem se ptala, ten režisér mi zalhal, že to tak je. Mm-hmm. Tak jsem to pak šla zkoumat do divadelního archivu, tam samozřejmě žádný takový role nebyly, ale měl to, no pak mu to pan šéf sebral tu inscenaci, no. Čas. No, tak ona je tam taky ta ambice režiséra, že on to udělá tak, jak to žádný jiný režisér neudělal. A ona je někdy jiná, než je ta ambice herecká, že? No, já bych byla strašně ráda, kdyby režiséři se spoléhali na to, že když dávají hry, které jsou notoricky známé jako Hamlet nebo Tři sestry, nebo, že budou více spoléhat na to, že ty momentální představitelky, představitelé přinesou do toho ten neočekávaný výraz, ale oni ten neočekávaný výraz řeší a priori dopředu svými jaksi docela často nečekanými a razantními kousky. No. No ale paní Ivo, vy jste jaksi komik taky, to je něco, co je v ženské disciplíně ohromně vzácný a vy jste jaksi komik par excellence s celou sadou vynikajících rolí. Jak na to koukáte dneska? Jsou dneska, já nevím, to když řeknu jenom tak z hlavy, pane, vy jste vdova, ale proti tomu Petrolové lampy samozřejmě taky, ale tam to nebyla komická role, ale myslím třeba takovýhle rozpětí. Je na to dneska šance u herečky? Na to rozpětí? No, od Petrolových lamp po pane, vy jste vdova třeba. Vždycky mě to strašně bavilo, když se to střídalo. Hmm. Zakládala jsem si na tom, myslela jsem si, že v tom je to nejhezčí herecký dobrodružství. A dokonce jsem brzy zjistila, že v tom hereckém výrazu nebo v tom přístupu k těm rolím není vůbec žádný rozdíl. Ať hrajete drama nebo komickou roli, vždycky musíte vlastně dodržovat úplně ty samé zásady. A to si někteří kolegové někdy pletou. Myslí si, že ty veseloherní role se musí hrát s nějakým... Komicky. Tak. Vesele. Tak, přesně. No tak. Ale na druhou stranu... A do toho ještě jste vlastně měli rodinný divadlo, nevím, jestli ještě jezdíte teda s dcerama, že jo? Obě vaše dcery jsou taky tak umělecky zapojený, jak herecky, a ta dělá dokument, že jo? Jedna z dcer. Jedna dělá dokument, taky chvilku hrála na zábradlí s Petrem Léblem, který angažoval, protože vyučoval na FAMU, tak přerušila na 2 roky studia na FAMU, ale naštěstí se vrátila k tomu dokumentu, i když tu a tam zasní po té herecké roli a nebyla tak špatná. No, a Sabinka vystudovala konzervatoř, pak damu, ale myslím si, že její perspektiva je v dramatickém psaní. Píše opravdu dobře, ale nemůžu ji k tomu teď přitáhnout, poněvadž zase přičichla k nějaký roli. No. Tak teď hraje nějaký sitcom. A no a prosím vás, a proč vy nehrajete v těch seriálech? Teď jsou ty seriály. No...
Já jsem hrála v hodně seriálu. Ne, a myslím teďko takový, jak jsou ty rychlo seriály. To, že jste hrála, to vím, ale myslím teďko, no ne, oni jsou ty seriály, které jsou takový, bych řekl, rychlo kvašní, ale takovej ten seriál pro velký herecký obsazení, to se teď moc nedělá. Nebo já mám takový no, pocit. No, to je škoda docela, no. Že jo. No. Mně se vůbec příčí, že se třeba kupují hotový seriály a přetáčejí se česky jako jo, českém že pojetí. Se. To už vůbec svědčí o takový trošku bídě autorský, nebo ne? Jo, pro mě taky jo. Pokud je o bídu, to se shodneme. No, já jsem se teď nechala přesvědčit a vstoupím do ohnivého kuřete. Ano. Co to jmenuje? No. Tak na chvilku zkusím zase dělat takovou asi lehce komickou roli. Komickou roli. No tak to se samozřejmě budeme těšit, ale já si myslím, že to je problém, že se jaksi tomu nedává ta plocha, kterou by to mělo mít, protože to herectví se scvrklo v takovou rychlost. To možná na kůřeti zjistíte, i když vám dají možná privilegium, ale to jsou vlastně textové zkoušky už dneska hlavně. Je tolik textu, to, aby to bylo efektivní, tak se točí takové množství, že já si myslím, aspoň pro mě už to herectví není. Ale vám snad dají delší. Delší čas. Co? No čas na to natáčení. Aha. No ne, protože jde o čas. Já už jsem se naučila, jsem dělala doktory zpočátku. Aha. A zjistila jsem, že ta suma těch obrazů na ten den, to je nadlidský, no, to se nedá naučit. Takže už jsem se vypracovala takovou metodu, že jsem chodila vždycky s tím textem, naaranžovala jsem. Ho, pak jsem si to jednou zkusila, ještě jsem se podívala, měla jsem to vždycky v šupletě někde. A pak jsme to natočili a takhle rychle jsme to dělali. No. Je to, totiž oni nechtějí zaplatit tomu herci víc dnů, že jo? Tak to naperou všecko. No nejen herci, nikomu. Nikomu. Žádný dny. Jejich sen je natočit to za minutu, protože ta stojí nejmíň, nebo čím kratší úsek, ale myslím si, že to je na úkor toho výsledku a že pořádný díla se tak udělat nedají. Přitom televize má vzestup, jak si v seriálech. Vznikají světový seriály ohromný úrovni, jako něčem překonávají dokonce dneska. I hvězdy americký no. Tu a tam hrajou v seriálech. No to teď je takovej trend. Myslíte, že to sem přijde? Jo, určitě. Já se na to těším. Já taky. A vždycky si opakuju, že jsme kulturní národ. A někdy mám pocit, že si to říkám tak jako do prázdna doma. Že se to tak... No ale zase přiznejme si, může to být přechodné období, jak řekne historie jednou. Nemáte takový pocit? Tak vy jste absolvovala různý přechodný období, že jo? Když v roce 68 a podobně se to všechno taky měnilo. Když se vrátím k tomu hraní těch seriálů a té televize, já jsem měla to štěstí, že když jsem začínala první seriál jako Eliška a její rod a písničky pro Rudolfa III., tak byl byly dva kanály jenom. Jo? Takže jako jsem měla to štěstí, že se na mě dívalo hodně lidí ano. V jednu chvíli, takže já jsem rychle nastoupila do povědomí. Dneska se tomu říká, nebo už dlouho, o takovým tím ošklivým slovem, do té popularity jsem se dostala vlastně rychle. Díky tomu jsem dostala možná, nebo ne, řadu příležitostí u filmu, takže já jsem, dneska mladí herci to mají trošku těžší, protože vystoupí nadějně ve svém prvním seriálu, jenže proti tomu jde to a tamto a ještě tamto. 20 kanálů. No, takže není taková široká obec, která by je pozřela okamžitě. Ale zase on si může natočit svůj celovečerní film sám, dát si ho na internet a sám si ho pustit teda sobě. A pak to... A vy jste taky něco natočil. Ale co myslíte? Film? Film jo, ano, no. Já jsem natočil film Městečko. Ten tady způsobil úplně jaksi podrážděnost kritiku a dostal jsem od amerických kritiků cenu a Češi mě chtěli pověsit na staromá. Ale... Dneska máte tu svobodu tvorby, která teda je tou daní za to, že nemusíte sledovat jeden kanál, ale ono se to pořád vyvíjí, i to se změní. Čili vy můžete udělat Jan Žurová production. To chci. No to bych vám doporučil. No. A s dcerama, když ovládá dokument a podobně, to bude ještě líp. No a pak bude jenom o to, jestli budete chtít předplatné, nebo tam dávat reklamu, a nebo jestli vás bude někdo sponzorovat, ale jde to. A když to uděláte vy, byl by to převratný čin. No? Si děláte srandu. Nedělám.
Iva Janžurová streamuje od pondělí svůj vlastní pořad nebo vlastní film. A můžete udělat film pětiminutový, hodinou, jaký chcete. Já už mám řadu nápadů. No. Ty brýle mám vyhodit, nebo jsou vaše? Ne, ty jsou jako na tu roli ještě. Jsou moje na tu roli, ano. A ještě mě řekněte, jak na vás přišli, že byste to mohl dělat? No tak tato funkce není volená. Pan ředitel si mě vybral, no. Řekl, že Mára bude roztomilý ovčáček a... Abyste to předtím neskoušel ani nebo nedělal? Ne. Já jsem vlastně, tak víte, ono, jak někdy tak lidi imitujou nebo parodujou no. politiky, tak většinou to schytávali ti prezidenti naši, vlastně všichni, ale jejich tiskový mluvčí nikdo vlastně... Nedělal. Ne, já jsem myslel, jestli jste to nedělal jako scénka, někdo v divadle řekl, to bychom mohli... Ne, to byl takový nápad takový rychlej, z čistý vody. Spontánní. No. Vy jste si vzal ten šampon? Já mám svůj šampon, ano, když tak no ne, ještě. Máte svůj, a kde je ten můj? Jo, ten váš... No tady lehane, no. No, tak já jsem, jako dá se říct, že vy jste teď čistší než já. To nebyl tak úplně záměr. A na ulici je krásně, ne? Bezvadně. Teda hlavně v Praze. A jdete do kavárny? Do kavárny. No, já taky. Já mám fakt oblíbenou. Zkuste někdy ve Vršovicích, je taková Prostě kafe se jmenuje. Prostě kafe? No, doufám, že jim tam teď něco neprovedou teda. No. Kde to je? Tak. Na Kodaňský. Na Kodaňský. No, ale tak fotíte Prahu? Fotím si Prahu, cyklus takovej, no. Fotíte Prahu, Bůh ví, co s ní bude. Přesně tak. Ale já myslím, že když máte tuhle zkušenost, že byste to měl využít. No. Jo. My, jak jsme psávali s mým mužem si hry a ano. cestovali po republice, tak teď jsem našla báječnou kolegyni Janu Paulovou, se kterou hraju v Kalichu. Ano, v Kalichu. Včera jsme byli v Brně zrovna. Standing, výborný to bylo. Dneska už... Ale chci říct, že jsme spolu napsali komedii, která už je skoro hotová, tak to bychom chtěli hrát. Ale jste ji spolu napsali, to je krásný. No ano, no tak doufám, že to bude krásný. A když jste řekla to standing, to je pokrok. Všimla jste si? No. Dřív lidi tolik nevstávali v divadle. Teda Slováci vstávají ještě rychleji. A u Čechů se někdy vstane, že vstane ostrov jenom takový. A tam ty se přijde, ale myslím si, že je to pokrok zjevný, to dřív nebejvalo. Jo, je to zajímavý. Já jsem připomínala Evě Holubové předevčírem jsem byla na jejím představení a říkala, vzpomínala jsem na představení Kočičí hry na Zábradlí, kde jednou skončilo poslední slova a to publikum v tom Úzoučkém divadle takhle jako jeden muž stalo. A já jsem z toho byla úplně... A říká mi, prosím tě, to si zapamatuj, to už se ti nikdy nestane. No. A ona mi pohá, buďkoli, no, to bude pořád teďko. Jo. Já jsem to zažil v komunismu, ale udělali to v půlce a odešli domů, ale... To jsem taky, to jste asi nezažila, to já zažil, když si na to nezapomenu, kdy během hry ty lidi odcházeli tak, že jste měla strach, aby si neublížili, tak jsme je z jeviště dirigovali. Pusťte pána nejdřív, ať jde, pak jděte teprve ta druhá řada, pomáhali jsme jim a zůstali jsme si tam sami. Ale to k divadlu patří, ale já ať je co chce, jak chce, jak říkám, to je velmi rytířský obor, velmi tvrdá disciplína s lidma. A televize, film a všechno možný je něco fenomenálního, ale ta zkouška v ohně... Divadlo. Že jo? Ten nádherný kontakt s tím publikem, kdy ho cítíte, vnímáte, prochází vám to smyslama a to nejde nikde. Natočíte film, uděláte špatně scénu, už to tam zůstane, už to nemůžete změnit. Ale prostě, nebo začínáte od konce, skočí se do prostředka. To je taková hodně svým způsobem technicky obtížná věc, ale ten kontakt s publikem, to... Ono to taky patří k tomu zázraku, že když to skončí, tak už potom není památky. I když se to natočí, to divadlo, to tak je to něco jiného.
Za krkem, jo. A tak to nebude vidět, ne, když tak někdo... No, ne, ale aby nebude, to nebude, ale tak není to dobrý. Hele, já jsem se kvůli vám taky jako zlikvidoval. No, no, a máte to na tý koš. Bude dobrý, jak chcete je domů. Hromadnou dopravu nedoporučuju. No, tohle, počkejte, tady jste úplně člověče. A proč to máte tady, když to... Vy používáte nějaký levný líčidla, nebo co? Ne, zdá se mi, že ne, právě. Ne, nebo naopak hrozně drahý, právě, jako... Jemu se líbila ta drzost. A od té doby jsme byli teda opravdu báječní přátelé. A pardon, můžu se zeptat, proč jste se na mě dopouštěla toho násilí? No, rozhodně to bylo předepsáno v roli. Já jo, bylo to v roli. Neubližovala. Já se zase pamatuju, že mě si poslal pan Kopecký pro cigarety, ale během představení. A asi přehlíd, že tam hraju. Jo. A já jsem tam šel do klubu a tam jsem se postavil do fronty. Ta šla hrozně pomalu. A já slyšel ty scény, které se blížily k tomu mýmu výstupu. A říkal jsem si, no, je důležitější nesklamat toho Kopeckýho, než tam, až přiběhla paní Mojžíšová, co mě měla na starosti a za vlasy mě odvedla na jeviště, abych tam byl včas. Ale pro mě to je jaksi historický moment, to představení. A nikdy jako vlastně jsem nezapomněl i ten začátek, i některé ty situace, protože pro mě to bylo jako překonat let do vesmíru a ještě s tím začátkem pana Kopeckýho. Prosím. Tohle je hezky, jak oba kouře a ta paní kouká. Ta paní je islandská prezidentka. To je islandská prezidentka. Její jméno teda nevyslovím, jo, to si nepamatuju. Ale přijeli úplně kouřící Češi. Jo, jo, jo. No ne, musela mít Olga vždycky Petry, jo, tady je krabička a to na tom trvala. Jo, tady je tohle, no, jo. A nekouřila nic jiného, když to neměla, tak byl problém. Ano, ano. Dál? Tohle je v letadle? Tohle je v letadle cestou do Washingtonu, kde si opravoval ten slavný projev, co měl v kongresu. Aha. Jak měl ty standing ovations. Ano, ano. A tak. Dál? To je taky v Lánech. Ale to ku podivu je teda po operaci nějaký, myslím, že se vracel z nemocnice, tak byl na procházce a byl unavený, tak si tam natáhl. A to jsou lidi z ochranky a tak. Jo, jo, jo.